lidi a dneska si zahrajem tady pěkně Rivals. Jo, jako první videjko, kamo, tady na mým novém tom kanále, buď tichá, na tom novém kanále, tady tom veřejném konečně, takže určitě dávejte lajky a odebírejte. Takže jdeme na to. Co dáme? Jak? Juggernaut. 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 Víš, co to je? Jo. Čekaj. Dobré. Čeče. 1v1, dáme play NV, Infinity, tak Infinity player. Starting. Jdem na to! Dogs, to je nejlepší na to. Jo. Dogs. Ne, protože tam můžeš i do těch zakázaných těch, to vím. Dáme Snipu, Dodgers, já dám ještě knifku a dáme Flashbang. Já jsem velký. Ale já jsem malej. Takže já tě dám Snipu. Nemáš na mě. Mám. Proč bych neměl mít? Ale já skaču hodně málo, jako takhle, jako kdyby, když to tak počítám. Ty jsi Tam je. ale vážně velký. Tak, pojď sem. No nic. Hej, kam taky budu používat to? iPhone. Tak víš co, já budu používat Dodgers, jo? Teď to bude, jako kdyby si myslím, že vyrovnané. A nebo mám použít, já použiju knifku. Použij to katanu, protože to je pro tebe jak knifka. Právě, že není. S knifkou můžu udělat ještě nějaké triky. Hele, katana ti nepomůže fakt na to jako. Jak si myslíš, že mě dá? Klidně dej, no. Ne, já se tam nedostanu. Ty se tady můžeš schovat. Vegan. To umí slidnout. O píči, to jsem nevymyslel. Ty jsi nevymyslel, že to můžeš to slidnout. Já jsem nevěděla, že to může slidnout. A další, že můžeme chodit do zakázaných zón, nebo ne? Jo, já si myslím, že Ty jsi jo. dobrý, jo. Můžem, že? Můžem. Takže ty budeš v té zakázané zóně. Asi jo. Pičo, já to tady neumím vlastně. Jo, dobré. Budu mít další kousek toho. Tak já se na to vezmu Snipu, no. Co je? No, Ale tady to je dobré, že můžeš chodit do těch zakázaných. Jako tady jsme se nikdy nedostali v Rivals normálně. A tady můžeš jít na mapu, ej. Ty někde střelíš. A já nevím ale kde. Je tady si. Pojď, dělej. Já na tebe beru Dodgers. Ne? Tak ne. Kde jsi? Čekaj, jsem tam stál. Tam seš. Obříku, čau. Kamo, Jsem kde seš? dead. A Moonline se na nás, Robin se na nás podíval? Robin se na nás podíval, takže potom ještě Robina to naštívíme. Takže dáme možná 1v1. A bez tak to vyhraje jako ten. Nejde žádný molotov. Jak se hýbe? Najednou? Jak to, že tě dávám ale na 2 hity, to mi nedává smysl. Však se Snipou, když dáš 50, tak musíš na 3 hity. Ty máš 100, ty nemáš 150. Mám 100. Aha, tak to je ještě lepší, ale ještě lehčí. Každopádně tě zabiju. Ty máš poslední 50, co? Jestli jsi nevzal medkit. To mám. A já jsem tady zabugal. Už já jsem se tady Já ti dal 150, hezky. Tak to je easy, vole. To nechci dělat už. Baliano.cz Dáme 2v1. Juggernaut. Počkej, já tady moc zatancuju. Ne, pojď. Tancuj! Tancuj, chcípej. Půjdem tak. Jo? OK. On neví, že to je jenom klasická hra. No, promiň, no. Tak nic, no.
Slyším. No nic, no. Ano, crossroads. Napí. Jo, construction musí být vždycky. U mě vždycky musí být. Kámo, Dodgers dáme... On bude mít knifku, takže já dám Riot Shield. A on bude mít sprayku, takže Riot Shield je na piču, ale dáme Molotov. A dám medkit. Já mám Juggernaut. Dig Jagger. Já mám Juggernaut. P.E.D. On je tady u mě ten pičus. No Co má? nic, no A co nic. má? Assault Rifle. On je s ní mega dobrý. Ale ty máš... No dělej! Teď! Aktivuj. To nejde na to. Pičo, on měl i slingshot. Asi měním. Já dám slingshot. Já dám snipu, slingshot, Já. riot shield a molotov. Nebo tak dám to. Protože já vím, Jo, proč já mám si ještě. vzal slingshot, protože slingshot se dá spamovat. Kde? Ty píus tam je. Kam je? Kde? Jo, tu je, ale ne. Tak já jsem dead. Popravdě řečeno. No, já jsem popravdě řečeno mega dead. Tam je. Ne, já měl 5 HPček, pičo, to nešlo. Co jsi to vzal za zbraň? Mi řekni. Popravdě. No můj zbraň, ty vole. Kamo, granat launcher je úplně na piču. Pardon, lidi. Tohle nebudu ale editorovat. Takže to tu bude, no. Ty pío. To nejde, Má William. assault. No, má assault, no. Ty pío. Toho jsi všiml až teď, že má assault, jo? Tak je to kreten, tak do ticho. Ale s tím to se taky dá smát, tak to je dobré. A medic si asi beru. Tam je. Jak? Co mě... On má zaplay hitbox, Hitbox? Hitbox? Ty píč, hodí do On má zaplay hitbox. To nejde potom, když má zaplay hitbox. Řeknu popravdě. Lidi, napište mi Fko do komentářů, prosím. Já dám slingshot. Mě tady budu spamovat. Čau, brázky. Kameru tady. Já vždycky tady chodím. Pokud nespadnu. Co udělal? On cípal ten píčus. On spadl. A nebo to level. Ne, on spadl. On jako vážně spadl, ty vole. Dáme asi toto. Slingshot. Kamo, on padá, on to schválně dělá. To je píle. On to schválně dělá. Co? Jo, on to schválně dělá, mi to je jasné. Já spadl. To je těžké se dostat do No, popravdě. jako, mohl si normálně jako použít asi to, vole, ten krep, ale nevadí. Tam to tady není. Já spadl! Zase! To je Baliano. Balianov spadl, no. Bohužel lidičky, já padám. Tak to si padávka. Já vím. Je to 1v1. On je na vrchu, on je na tom. Vidíš? Vidíš ho? On má snipu. To je nefér. Má pixelku. To je dead. Nedáme. Já dám nějaký ten. Dáme. Swift. Co si dal? No, uvidíš. Neřekl, že to je za píle, že no. Dox. Dux. On nevaří Duxa, tak je tam. Takže Kámo, já to lidičky. musím dělat Jo, to je krásná knajfka. Krásná knajfka. Tak co teda? Miluju knajfku. Jak dělá tohle? Já spadl. Jo, a já jsem to. A já můžu poradit, ale já nevím, co udělá. Já můžu poradit. A ten bude, kde je kreten?
To napíše do komentu, ne? Ne, nenapíše. Nenapíše nic. No, já chcípnu radši. Tak se to... Ano. Dělej, pičo, já chci se chcípnout už. Padám. Kámo, ty padáš nějak, tak nějak pomalu, ne? Jo, padám pomalu. Tady to padá pomalu, protože tady to je prostě zakazaný, že? Tady můžeš chodit do těch zakazaných. Já půjdu tady do toho zakazaného. Ale víš co, víš co? No co? Já už jsme se tam byli jenkrát. Tu je ten. Jak se tomu říká? Ten orb, jak kdyby. Už je já jsem se ho chtěl zebrat. No, on nejde zebrat právě. A jak, ale už víme, že tady v těchto zakazaných je i ten orb. Ale kamo, jak to máme asi tady dát, vole? Ty jsi ho zabil? Já ani nevím, jak. Knajfkou ještě? Já na to mám hezky s kým. Kamo, jak? Jak takovýho borce dáš knajfkou? Tak to není zase takový. Já jsem píču. Ty jsi zabil. Já jsem čekal, že toto... Já jsem dead, ale... Já jsem mrt. Já jsem mrtka. Já jsem mrtka. Já spadl z mapy! Jsem kréta. Tak já jdu prostě... O 5 sekund později. O jeden tento Já jsem byl ready. Já jsem byl ready. Kamo, to musíme dát. To musíme dát! Budu spamovat asi. Já si prdel. Ale mohl bych spamovat knajfku víc. Prosím, nespadni už. Už vím, kde je. Ok, takže pojď po mně. A ty mi asi nemůžeš říct, kde je, že? Nemůžu. O, já ho viděl. A on mě viděl taky. To je píus. Ne, neviděl. To je debil. Kaj je? On mě hledá. Tam je. Už mě vidí? Malem. Dala mu mě malem. Ne! Já ho... Aua. Kamo, já ho měl. To není fér. Já ho měl dřív. Kdyby ten autoshot aspoň trochu fungoval. Počkej, uděláme autoshot. Ty nemáš autoshot? Mám autoshot. No tak co děláš? On neví, kde jsem, právě že jsem tady. No, tak to on tam se dívá. Kvůli mě, ale on jde po mně. On jde po mně. Tak to čekej. On měl knevkou. On je teďka u těch kontejnerů. U kterých tam? No, jo. Tam v té zakázané části. Ty pí-o! To nejde proti němu. Nejde. Ale jedno kolo jsem ho dal, čel dolů nahoru. No ty, nahoru. kamo. Tak jako tohle je private, jo? Tak jako dává velký smysl. Píče, divole s tím. On je u tebe? Není. Není. Tak to jsem v píči. U mě tak jsem v píči. On je na střeše. Ty pí-o! Počkej, kdo byl? On byl na střeše. Já jsem máma chtěl vyleznout ten jeřáb. Tam jde? Když použiješ to warp, stone, nebo grape, nebo kosu, tak to jde. Pičo. On mě už vidí. On už tě viděl, teď tě chce jenom zabít. Kamo, ho nemůže střelit? Kamo, však já jsem na něho mířil, on to nestřelilo. Škoda Juggernaut. To mě zajímá, jestli budeme mít 2, jestli to funguje, že budou 2 nebo 1. No, tak Jo, vlastně to se zahradí, jestli bude jenom 1 nebo to. Čekáme. Play Animal, Infinity.
jdem na to, borci, jdem na to. No bez takže to bude chytat. Startík. Jde stát, ty vole. Dáme baseball. Ne, Legacy Dogs. A nebo to, kdo to je? Ice Cream. Počkej, ale my jsme proti tobě, protože ty jsi ten velký. Burger Joe, Mega Night. Psípolda 2. Já jsem Mega Night. Hej, doufám, že vezme aspoň to RPGčko. RPGčko se mi nehodí. Mě zajímá, jaký by bylo to. Jak tady to? Ne, on si vzal na tebe plamenomet. A to není špatný, jako. Jak to vidět, jak jsi velký? Jsi obří. No, to je to. Jsi pičo, obří. Píče, divola s tím. Kde? A jdi do prdele, seš? vole. Tam seš. Už to je jedno. Ale to je hrozné, že my máme jenom 100, to je to. Kde seš? Ty hajzla. Kamo, já tě nevidím. Psípolda 2, nebo co si. Já tě nevidím. Já se very... Ty jsi obří. Tak to se zjistil teď. Ty jsi obří jak kráva. Počkej, mám velký? Mám ho velký? A já nevím. Tak si jo. Možná, že jo. Tak když jsi velký, tak možná, že... Piči, to nejde. Že ho máš velký. Ty ho máš velký hlasy. Kámo, ty jdeš na pospas na smrt, vole. A co jako mám 1703? Mi to nevadí. Ale však kamo. Čau. Čau. Bum. Ano, že je skoro dead. No ale já ne. Já vím. Já ti dal 120, normálně Dodger 120. To se mi stalo poprvé. Co jsem někomu dal 120 Dodger. To je hrozné. Kámo, chápeš to? Dodger mi dát 120. To se mi nikdy nestalo. Co, máš málo, že? Máš málo, že? Jakože 1000, jo, ale... No tak už nemám 1000 jenom. Ne. Je dole! Pojď. Jdeš? Jdeš po Tak mně? kde jsi? A to mi ubral docela dost zlato. Chudák. Kdo? Kdo asi? Ty? No, já. Tak ty jsi debil. O kurva! Ty jsi debil, Ty jsi vole. za miniganu, to není fér. Kde to ty jsem si neuměl vzít? Já jsem... Čovinu? GG's. A ty jsi chtěl vzít asi tenhle. Já nechci miniganu, aby zahrál, vole. To není fér. Tak už nebudu hrát minigun, jo? No, tak nehraj minigun. Už nehraju minigun, už hraju plamenovat. To je ještě horší. Plamenomet? No, OK. Tam jsi. Já tě vidím. Tak mě vidíš a co jako? Ty jsi v okýnku. Kamo. Pokud ho dáš, já jsem dát. Víš, ale my si nezahrám. My si nezahrajeme, vole. Já ti dal normálně, jak jsem sklouzl, vole. Jak jsem dal sliding. Píče, jestli Já dal triple jump nějaký, nebo nevím, nebyl to triple jump, já nevím. Kamo, tohle už video natačíme už 18 minut a 42 sekund. A to si. Já ti dám. A ty máš plán. To je klidně hodně to, vole. To nejde! Jestli máš katanu, tak to ti jde. Ne, nemám katanu, já mám knifku, to je lepší. Možná, že jo. Warpstone. Warpstone. Kačanu. No pojď Mě si. zajímá, kolik ubere toto. Jen si pojď. Pojď na střechu, jdem battle na střechu. Ok, tak já jdu na střechu, ale ten žebřík je pro mě... Jo, už. Kamo, ty máš slingshot. Já ti dal 150. Další 150. 50. Mňau. Jak ty si bude prostě červený pořád?
si neumím dát. Na blízko tě knajvkou neumím dát, ty máš slingshot až moc dobrý. Normálně Robin má medkit. Teď ti to řeknu, doslova. Já ho nemám, Ale on neví, že když budeš střílet, tak? Kamu, já jsem dead, já nemám. Ty máš já jsem ti ubral celkem dost. Už nemám. Jak si myslíš, že mě trefí? Jestli chci zabít Robina, on mi nejvíc dává. No právě. Má 400 jenom. A co si myslíš? Ty mě dáš shortenou, jo? Kde jsi? Jestli chceš, pojď. Ne, nechci, ne. Nech mě. Píco, to je píco. Kamo, ale to není fér, ty jsi prostě velký, A co vole. jako jsem velký? No a ty máš ještě autoshot, vole. Skrčku. Ty máš autoshot, pičo. Je to střílenka, normálně, já nepoužívám ten. To nejde, Ale musím se to něčemu nejde. přiznat. Musíš se přiznat, že jsi skrček. Buď ticho. Jak si tady létá, prostě úplně. Aleluja. Aleluja. Co si myslíš? No, co si myslíš? Pičo. Ba. To píču. Já spadl. To je pí. Já spadl z mapy. Já to přežil. Ty spadl tež? Ne. Kamo. Happy a kde je? Tam je. Chcípni. Kamo, on si vzal to Energy Pistols a to je mega dobré. To je mega OP totiž, protože on ti může dát neomezeně, on to může spamovat. Nebo si medkit? Ne, dej si medkit! A tady. A on je. Do píči, jdi na prdele. To nejde proti tobě. No, Kámo, co? No, přesně. Mám mu zavolat? kámo, co? Já mu potom zavolám. Kolik tomu zavolej? No nic. On se prozradil. Kámo, já ti dám samé 150. Ty se nemáš. Už 50 jenom. Jak jsem ti dal? On má 100. Bobelko? Nebo kdo? No, ten, Robin. To jsi zjistil až teď, kámo? Moonlight si dal to zase to. Ty seš, kurva. Na střeše. Někdo je na střeše. Piče, dej mu, ne! On spadl z mapy. Jo, spadl za ním. Kde je? No spadl z mapy. Tak já můžu spadnout za ním. Mě to zajímá, jsem to ve jaký 1900. Ty jsi debil. A nespadl z Si mapy. píču, víš. Alespoň to. Yes, kámo, aspoň Alespoň jeden. vyhraju. Nevyhrál si. Ty jsi prohrál. Jak si prostě myslel, vole, že prostě, Spadnul jsem. že Spadni, píču. ne, ty spadni, pičo. Cípni. Ty chcípni, chcípaku. Chcípaku. Co je? A do piče. Kámo, ne, to si nemyslí. Já jsem dead, já jsem se zasekl. Ty jsi píču. On ti dal 150 knajvko ještě k tomu. Ale nestačí to na mě. No tak ty máš, vole, 3000. No co? Je, co jsou nějaké vlásky, vole. Tady je nějaká prostě blondýna, nebo co to je, vole, Já to ani je nevím. hlava, která je prostě debilní. Jo, a já do ní jebu. Vole, co to je? Baliano, to je ukazovat. Co to je, Bogo? Co je, vole? Metky, dej si ho. Nedávej si ho. Prosím. Yes! Dá si ho. Jo, dal si ho. Dal si, nejradši. Ohio.
Ten malem spadl. Kam on ti dá 2x 150? 3x? Kam kolikrát? Už to vypadá bledě, kámo, už to vypadá bledě s tebou. Kolik má hapek, nevíš? 20. Tak málo, tak málo. Nepadej, moc. Pecka. On spadl z mapy. Ach jo. To vážně asi to bylo. Kámo. On má zaplay hitbox. Lidičky, on má zaplay hitbox. A už se healuje. Na nic. Jsi dead. A říkám ti to hned. To se moje, si jde, řeknu ti to hned. Kamo. On se narageoval asi, si myslím. On si narageoval. Kámo! Už nemám náboje, kurva. Tak to máš blbý, protože on tě dá. On mi dal. Kámo, tak jako... Tak uvidíš, co si dám teďka. Uvidíme, no. Uvidíme, co se teď stane se mnou, protože mi je jasný, že umřu. Tak nás si. To ti garantuju na hnedka. Buď ticho. Tak špatný nejsem. No, musím uznat. Píče, Pokud nespadnu pod mapu, no. Ty to chci říct. Tak já nespadnu. Tak spadnu. Jak to, že padám? No, nevím. Ale viděl, že tady můžu taky. Já spadnu. Ale jsou vlastně asi docela velký. Co je jako? Počkej, vylezu nahoru. Vylezu. Ne. Yes, kámo, mám 100. Jo. Čau. Řekni čau. Vykukni hlavičkou. Kámo, ale ty máš snakeshot a plus ještě... Píče. Hezký. Blbý okno. Dáme surrendat. Jo, na kočičku. Jako čůrák. Bodičku. Hezký. Jak se to prostě rýmuje? Prší, kámo, to prší něco červeného. Neprší nic. Co prší? No nic, zase neprší nic. Prší, vole, tam prší, píčo. Jo, ty jsi debil. To píčus. Přebím. Rychle. No, přebím. Jdi do píču s tím. S čím? To není na tebe, ale na Robina skodveného. No, já vím. Protože on je mega dobrý. Dal jsem ti 50. Aspoň něco. Co máš? Hezky 150. Další? Ne. Jak jsi myslel? On si dal to, vole. Medkit. Mě nenajdeš. Six Seven. Znáš tu písničku, ne? No, určitě. Kamo, já ji znám. To je hrozná písnička. Psí mám málo.
Já to říkám na rovinku, ale já se přijdu healovat. Dobře, já jsem měl jenom 96 HP. Já si to vyměním na snipu, dodgers, knifku a medkit. Já potřebuji medkit, určitě. Kurva, spadnu se. Jo? No, Tak to je vyhraný. Ne, ty to děláš. možná, že jo? Možná, že jo. Jak tady je Hej, schovaný? ty pičo, Jak to je jo, schovaný? piči, Jak to je piče. schovaný? Kamo, ty máš hodně. Pecka. Šajzo. Tak pojď, ne? Kamo, jak když jsem tu buglej, tak já tě nemůžu hitnout moc. Kamo, jak to, že ty mě můžeš hitovat a já ne? Jak to, že ty mě můžeš hitovat a já ne? Baliano.cz Kámo, ty se spadl jak rychle. To není fér. Jdem ven? Ne. Kolik je? Dohrajem to. Já to chci ještě potom dát na ten. Takže dáme poslední a dáme něco random. Co neznám. Já dám tohle. Co to je do prdele? Nevím. Vůbec nevím. Pojď. Ne, splivne. Jo. Máš 40 pések. Neznám to. Takže To je nevím. takové tady, jak si musíš... Jo, to je tohle. Jo, to je dobré. Jo, ty ještě levituješ? To, bye bye. Kamo, ty jsi to livl? Ne, stavu. Pojď Baliano.cz Já spadl. A dělej to, slidy. Toho uběde víc. Víc najednou, no. Ať spadne. To je hajzl. Jdem ven, no. OK, tak půjdem. No tak já to dám na kanál. Tak bye. Tak lidičky, bye. Řekni